Makej, ale! Dolů, pomož mu dolů! Pomož mu dolů! Roztáhněte se! K němu, ale! K němu! No to je? Miky dával. To není od nás. Zadal někdo? Ne. Se vrátil. On zpytoval svědomí. Zpytoval svědomí. 5:19. Hoši, ale musíte mi ujít pomoct! Není konec, pojďme ale, zapněte ještě! Někteří se tady loudají! Zvedni hlavu, Matěji! Hrej, nediskutuj! Tam, pak si to povíme. Škoda, že to bylo vedle. Na 10, couvněte! Červená, couvněte! Kde stojíte? V polovině? Nespíte! A mluvte, kdo má balón, kluci, a zodpovědně! A všichni nechoďte doleva, musí někdo zůstat vpravo. Ale pojďme, hraje, mluvte! Ale jdeme! Ne, dobrý, máme aut. To byl tvůj balón. Musíš ho doběhnout, co kdyby on ho chytl? Ne, mě jde o to, jako, že nebyl aktivní a ten míč spadl. No, já vím, no. Pojď. Jsi devítka teďka. Stáni si tohodle. Vicky, blíž. Jsi devítka teď. Blíž, jak ti může... Stuhni! Musíš, ať nahrává dopředu, ne dozadu. Ale hrej! Dobré, hrej! Máme výhodu, hrej! Michale! Máme výhodu, hrej! Dobře. Krásný kop, předhoz, dívej. Dobře, a žeňte ho. Ty vole. Dolů. Dobře, Miky. A dolů, dobře. Posun se, červená! Leva! Červená leva! Pojď ale, pojď. Pojď. A jdeš si mnou, to je ono. Výborně, kluci, pojďte. Čistí. Výborně. Škoda. Ale vybíhejte! Záchu! Blíž k raku! Zachy! Blíže k raku, nechal jsi tam díru, jo? Byl tam 7 metrů díra teďkom. Asi před nohama, pozor! Tobi! Příště, jak budete výkop zpátky, tím, že nemáme rád, pojď trošku blíže a nedopusťte tak dále.
Připrav se. Můžeme, ne? Okuliare. No teď pohodě. 14 vidíš, vole, tak si ho vidíte, jak ho nestratí. Ale vybíhejte proti ním, kluci! Nemůžou si dovolit! Vytlačuj. Denis, k Mikimu běž, k Mikimu ještě. A pojď vyšel nahoru! Dobře, udaný a pojď! Nanesenej. Super. Určitě, Peťo. Přidáme. Pane rozhodčí, přidáme. Kdyby to vzala a odkopl, tak udělal lépe možná. Protože oni tam byli, byl zanešený? No, on to jako zanesl. No jasně. Ale i tak, kdyby to odkopl pryč tam, tak je to tak. Ne, zpátky do hřiště, jako kdyby se otočil a kopl to, víš? Protože oni všichni byli tam, tady nikdo nebyl. Tak to uvidíš potom. No. Škoda, zbytečně. Kubo! To je Dan Kupko. Jo, no. Vazač! Drž ho. No. Tak je to jednoduché. Ať nekřičí tolik na sebe, Paťo. To je zbytečné. Dělí kopačky! Červený a modrý. To za půlku, možná ti dám telefon na půl hodiny. Na jistotu. Kdyby se tam někdo objevil, tak ji ještě může vymrsknout. Ale hezká práce. Ale nauč se, jo, na jistotu. Tohle můžeme dělat, když budeme mít dvakrát tolik bodů, jo? Šachy, jedem! Hoši, a rozběhněte se do toho balónu! Peťo, pořádně pro balón a pořádně makej. Vím, že to umíš, tak se na to nevykašli. Sleduj, musíš do roje, proti roji, koukej kam jdou. Přeběhni ještě. Stůj, Matez, zůstaň tam, kde jsi, čekej to. Zůstaň uprostřed. A dívej se, jestli jdeš doleva, doprava potom. 4 vedle sebe, Martine. Martine, co umíš? Máte zapod balón! Dobře přemo. Ne, to je Kuba. Kurva, tak nic. Ale taky dobře. Proč není Denis? Denis, nahoru! Rizík nebo doktor. Škoda, šel brzo na zem. Celá! Pozdě. Dobrý. Podpora, kluci, pojďme! Matez, budou kopat. Tobi, zůstaň. Danu. Matěj, já už sleduj balón. A musíš tam být první u toho. Kdyby hráli na tvoji stranu, dorovnáváš a Matěj jde místo tebe. Jo? Bez rváčku.
Proč nechytají, proč neskladají od pasu dolů, vole, za límec? No. Couvej, couvej! Mají výhodu, couvejte! Hoši, začněte skládat! Rony, tam ti nemůže projít, jo? Miky na tělo! Ale bacha by nehráli, jo? Mates! 3 kroky dozadu udělej ještě. Vybíhejte, ale, vybíhejte! Tak, a balón, balón! Ty tam leží na něm. To měl balón na břichu, tak ho mohl Couvej vybrat. na zaráka, tak. Mates, pod balón! Kopej, kopej! Křížení. Máme výhodu, dobré. Máme, dobrý. Klíč, červená! Kluci, uklidněte to, červená! No, ty vole, diamant. Bože, dej. Přestávce tam jdeš, Denis, jo? To prošlo. No, nevím. No. Co říkal? Trestná 5. Zahájení kopu, zase trestně. Aha, jo. Že skladka bez míče nebo něco, nebo šel do něho bez míče, no. No, šel, ještě ho chtěl to, jako, no. On je někdy přísný až moc. No právě, jako. Kdyby nechal jako kop trestný a nechal to, tak je to vyřízené, že? Nevím. 5 je, ale... Jako kdyby nechal jakoby 3 body teďka, jo, tak by to bylo vyřízené, nevím. Plus 5, jo? Teda, No, ano. 5 plus a teď bude kopat. A pak ještě budou hrát trestňák. No. Atakoval bez míče, no. Prý. Já to se podíváme na video potom. Já to dám potom na YouTube, jo. Ale tady byl někde ten nový, ten balon, ten dobrý, jako. Kluci, pojďte sem, není to trestňák, máš proti. Pojď se postavit tady, rovnou dělej! A zadák musí vejít. Zadák, kde se? Na klacky. Kope, kluci, obsaďte ten prostor, bude kopat na háčko. Kluci, nestůjte vzadě, bude kopat na háčko, obsaďte prostor. Roztáhněte se a vybíhejte, červená! Kluci, nestůjte tady vepředu, jde kopat na háčko. Proč stojíš proti němu, když jde kopat na háčko? Běž za háčko, rozhodčí! Tak, praporek za háčko běž. Peťo, nestůj tam, tady pojď, ať můžete útočit. A červená, vybíjejte ale! Zkraťte jim ten prostor! Nechoďte dopředu. To kde? Tady Já jsem ti měl taky přinést. Tady kousíček. Dobrý. Ne, něco dlužen teda. Já jsem myslel, že si to pak vyberu. To pak vyberu jako jinak. Jo, takhle. Jo, to má. Matěj, dělej, ale!
Mates! Mates! Hrej, máte kop! Ej, co děláš tady? To nemohlo ani vidět. Pojď Maxi. Denisi, buď tam furt na tom kraji. Předos! Už ho zvedl ze země ten balon. Jestli nevíš, kdo to je, přijď tam a zakřič Bandové. Odkop! Odkop! Makej Matěji zpátky! Dano, je tvůj! Je tvůj, Dano! Matěj, běž za balón! Kluci, vole, proberte se. Rentruj poločas, vole. Dorovnej to! On tam nemůže být na tom zadáku. Na sebe mluvili, ale ani nemusí vědět jméno, jenom jsem za tebou. Voda! Hraju 17 minut. Zvýš si na něj, když jsi za ním, jo? Jo, super. Matěj, to samý. Super podpora, akorát musíte být na hlas. Podle mě o tobě nevěděl. Když křičíš a neslyšíš, je to málo. Si máte vodu, jo, minutu. Jo. 1-5. 28-26! Matěji! Jo, 18. minuta je teď. 12,5. Jo. 12,5 do konce. No 12 teď už, no. A běží takhle, kámo. Ruce nahoře. Hoši, 12 minut do konce. Vyjedete o 1,5. Takže do toho dejte všechno. O 2 body, no. Takže 5. Házíte to na mě, na Denise, ano, vybíháme v léně. Hlavně skládejte, vole. Všichni skládáme každý. A pojďme, jo? Já zvu raz, dva, tři, jo? Všechno do toho těch. Matěj, nevšimej si věcí, hrajte. Miky. Raz, dva, tři! Pojďme hrát, jo? Ty vole, rozbil nám autobus.
Oni to stejně chtěli přesklít. To 28,16. Tam to nezapsali. Peťo vzadu, Peťa vzadu, jo? Proč jim to neříkají? Peťo, chytej balón. Neodhazuj balon hlavně, kurva. Dobře. To ne, takovýhle věci ne. Miky, výborně. Lomu pěkně! A vodu. Tak burčák. Se ti mladí fakt jako oni vůbec jako nestíhají. Ti mladí trenéři. Miky, ale to neznamená, že bys tam neměl naplno, hele, ten závěr. No, už to vypustil. Kdyby tam bylo nějaké prase, tak tě odnesou. To jsem tě neučil. Jo, dobře. Tvé, nemáme balony, co to tam kopeš? Jo? Dej jim ten kulatý, uvidíš, jak je to rozhodí, vole. Pod balonek! Pojďte, hrajem ale! Červená není konec! Jedem, ještě 8 minut! Hrajte naplno, ale! Levá! Levá, jdeme! Michale, přes! Musí dozadu. Ale pojďme, žente je! Červená, hrajte! V klidu, offside. Oni mají, Vašku, polož balón. Oni mají. Postav, Vašku. Václave, soustřed se na ten útok svůj. Ještě. Zadák dozadu. Nevymýšlejte, hrajte! Červená, hrajte! Ale pojďte, červená, hýbejte se! Tam byl Matěj, ty vole, zase. On utekl tady ze zadáka a šel tam. Jo, já vím, no, běžel naplno, no. Ale zase tady to by zůstalo. No právě, no, ještě, že to... Mateš, teď máme my? Za balón! Máme my. Nebuď tak hluboko, pojď více nahoru. My útočíme. Ať tam můžeš nabíhat, Matěji! Matěji, druhá 3/4. Tobi, prostor, jo? Tak. Výborně, Tobe. Matěji, a včas, ať stačíš vyběhnout. Ty vole, co? Dlouhá! Dávej! Ty vole, on to vytrhnul? Přiklepl. Nevadí, dobrý. Ale Matěji, zase si to nechal. Zase o 2 kroky díl. Měl jsi to hned dát. Pojďme, otoč se, hrej, nezvěj hlavu. Tobi, kopou, jo? Tobi, je drop. Glajně běž, tak. A hlídej si to. Dobré. Matěj, soustřeď se. Matěj, prava. Doprava to jde.
Mluvte! Ty vole. Hůře. Hrej, byl kop! Hrej! Proč se bijou? Teď pískal. To neslyšel. Aha. Červená, pojďte, uklidněte to a hrajte! Matěj už brečí do prdele. Matěj! Pojď na křídlo. Tobi, běž na zadáka. Běž na zadáka teďka, jo? Pojď, Matěji! A tady naplno, jasné? Skládky, nabíhání, všechno. Soustřeď se. A klid. Mates, kdyby hráli rukama, dostupuješ, dorovnáváš, jo? A dávej pozor, ať nejsi před ním, prosím tě. Do boku. A vybíhej. Nahoru, Matěj! No levá, je tvůj! Auty. Mates, to musíš právě to, co říkal, že musíš rychle dostupovat, jo? Zůstaň na tom křídle, Matěj. Zkusíme ten aut ve třech. Hele, Zachu, ve třech, to jsem vám říkal ten aut. Ve třech, vypadni ve třech. Michale! Kubo, budu hrát předního. Ty se taky tady na šesté, když jsou ve třech. 10 metrů. No, dávej si na to pozor. No, sleduj hazujícího. To je liknavost, to je strašné. Roztáni se, Denis! Vašku, hrej! Couvej! 10 metrů! Jsou 10 metrů pryč! Jirko, nehrej! Hraj, ty vole! Dobře, předhoz, nadhoz, výborně. Kopni do toho, než duchej ho. Couvej, kluci, musíte se rychle vracet! Červená, couvejte, nemluv, nediskutuj! Couvej! Nemůžou rychle, ale couvejte 10! Ještě couvni, Miky! Couvni, Denis! Miky, budou hrát tam! Když nejsou 10, tak je dopředu. Hra uleva! Tady volo, kluci, a pojďte! Drž balón! To je volo! Na lajnu, couvej! A nahoru! Výborný kluci! Ale 2 minuty asi, nebo 3, Paťo. Musí hrát naplno. Že jich je méně, to je úplně jedno, musí hrát. Utíkej tam s kopátkem, to je jedno, vem tady to, dej mu ho. Už má? Dobré. A teď si teď začal hrát teprve. Jak dlouho hraješ?
2 minuty! Červená, pojďte! Nevymýšlejte, hrajte! 2 minuty! Dvě minuty. Matěj, sovni. Sovni trošku. Tak. A jestli tam chceš běžet, tak tam vyběhni. Vysuň se trochu. Dobře. Rovina! Denis, dorovnej to! Chybíš tam, Denis. Dolů s ním. Ohni se. Ty krásná, to jsem skoro zapomněl, že jsem už připomenul. Posuň se, leva. Nahoru! Posuň se, Matěj. Ale běž! Prava, červená doprava! Kubo, hraj! Couvej, Záchu! Pojďte, kluci, pojďte, pěkně! A utíkej, pojď! Pojď! Přes boku! Ano. Matěj, stahuj! Do autu! Auty! Roztáhni to tady! Ale právě proto, že to bylo otlačený, on byl tu a musí z boku. No tam nemůže jakoby, jo, tam je to... A přesuň do auta. Jdem to rychle! 32, 36! Čas! A teď by to mohli kopnout do auta, protože je čas už, já si myslím. Oni sloptali, on řekl, že ještě ne. 10, běžte, Michale! Červená, pojď! Hlavně nic nevymýšlejte, do prdele, hrajte. Musí něco vymýšlet. No já vím, ale ne něco nového, víš? To, co mají nacvičené. A zadek. Máme. Couvej! Couvejte! Čas! Hrajou nahoru! Dobře máte! Hej to! Máš ho, Kubo! Pojď na se! Běž mu, Denis! Běž mu! Ber mu balón! Otlač ho! Prava! Natáhněte to, hýbejte se, červená! A taky můžete Amor. Makej! Jakube s ním! Předhoz! Mateš! Koukej, kde je hra! Rozhoďte to! A duplej! Předhoz! Výborně. Konec.